Lidi, já vás zdravím u dalšího videa, jsem Asomorolý a dneska to nebude Minecraft Let's Play 4, ale speciál, jo, prostě malinký speciál z Minecraftu a je to taky speciál, že jsem si stal shady, které jsou vážně dobré, nemůžem povídat, že jsou špatné, jdem ukázat, tady mám ten svět a ten svět má celkem velo, bo jakože 16 mobů, no ty shadery celkem strašně velo, jdu do toho. Tak jo, mám jich tam teda veľa a pravdu povídat, tyto shadery si stanete jednoducho půjdete do podplayu, tam napíšete shadery a tam už máte miliardu aplikací na to. Ok, stanete se do Minecraftu, aktivujete to a nemějte čanky na max, ani na najmínej, dajte si čanky na 8. To vám doporučujem, protože jakoby ono je to na těch 8 čanků v pohodě. No, to se bude dlouho načítávat, protože shadery. Ty shadery, to je extrém, ty vole. Ok, už je na čase jít pěkně hrát. Načítávou se zdroje, načítává se, no pojďme. Ok, už něco vidím a jo. Čekajte. No co povíte, jako je to dobré ty shadery, podle mě na 100% jako. Je to aj pěkné, aj v té vodě je to krásně naanimované. Vidíte, že keď plávem, že se to tu tak jako pí. No nemůžete povídat, že je toto špatné. Očkejte, dám si kreativ. A taktéž to Minecraft grafiku zlepšuje na 4Kčkovou, což je vážně super. 4K grafika to je... Minecraft má včeho v normále grafiku nějakou, já nevím. Full HD, ale jak vidíte, tak toto je ultra krásné. Pravdu povídat, je to vážně krásné. Tady je i toto, jak se krásně... krása. Ještě tady prostě... Je to prostě úplně krásné. Nemůžeš povídat, že je to špatné. A i ta voda, jak se tady pěkně, ty vole... To je prostě krása, jo? A takto se budu už točívat moje videa. Celkem vůbec se to ani nelaguje, když to máte na těch 8 čanků, jo. Je to úplně v pohodě. Len, jako nelaguje se to, ale ty čanky se iba nestějou tady načítávat. No, to vidím. Takže jo, doporučujem vám to, jo. A to je pro to videjko všecko. Iba jsem chcel povídat, že tyto shady budem používat, protože je to vážně krásné, když jdem, nevím, kde tady jsou stromy. No, víte, že to má krásné odrazy úplně, prostě je to krásné, nemůžete pojídat prostě, že je to špatné, prostě to je krásné, jo. Ok, ale to už je všecko z tohoto videjka, já si myslím, že tyto shadery, to je prostě dobré, no, tak čus.